Čau lidi. Takže. No, máš štěstí. Mobile. Dobrý, jsem vybral úplně kovnu. Takže čau lidi. Kámo, prostě to zapnout dřív na třeba. Čau lidi. Dneska hraju hru přežít 100 dní na paneláku. A přeslat nebo s listí. Kámo, proč bychom to dělali, kámo? Takže jestli si myslíte, že přežiju tam těch 100 dní, tak dejte like a odběr. Ale jestli ne, tak napište do komentářů, nezvládneš to. Takže máme tady... Kámo, co tady dělá Mr. Beast? Kámo, já nevím, lidi, já nevím, proč tady vždycky do her dávají Mr. Beasta, kámo. Proč říkám kámo? No to nebyla, proč říkám kámo? Takže, pak chill. Kámo, jsem takový blbeček. Mám kůž? Kámo, tak to je hrozný. A jak se z toho střílí? Kámo! No, a jak se z toho střílí, prosím vás? Nezestánu. No dobrý. No. Na. Bum, bum. Kámo, proč se to tak laguje? Dá se nějaká speciální web. Bum, bum, bum. Kámo, proč se to tak laguje, kámo? Našem lagy. GG, jsi dole. Kámo! Kámo! A ty šípy jdou na ty terče. Protože už nemám nervy, kámo. Noc. Co mám dělat? Restartuju. Dobrý. Já to musím restartnout. Protože je zima, tak jdu spát. Jak vždycky, já protože ležím na obličeji. No to nemá. Dešť. Kam? Samý endingy. Nebo strip. Ještě mám se omluvím, ale nebudu to hrát já. Bude to můj hrát můj malý brácha. Takže já jsem takový dělý. Takže pojďme. Kamo! Já jsem nevím. Kámo, já to nebudu hrát, kámo. Můj malý pín. Takže, jdem znovu. A teď to budu hrát radši, abyste si něco dozvěděli v tomhle videu. Jestli to je úplná sračka, a nebo jestli to je dobrý. Ale je to kopírka 99 na těch 90. Protože, 99 na je taky sráčka. Budete ve videu? Já už to nehraju asi dlouhou dobu, ale to nevím. Takže, zase, Mr. Beast. Já nebudu dělat ty terče. No dobrý. A dělat přesubu. Tady byly nějaký stanoviště, ale jak tady máme stanoviště, že se tady prasne sklo a to je máma. Takže, dávejte pozor a spinky a blablabla. A já si drž hobo. Takže, stán si udělám tady. Tak tady.
A jestli tady rozbije sklo, tak mi stan. Umře. Jak speed? Já nechci trénink. 7 hodin ráno, kámo. Ve 7 hodin ráno nikdo tohle nedělejte, jak se rozbije vám hlava, anebo že nedáte odběr a budete smutní, kvůli tomu, že jsem 15 let, teda, že jsem 15 dní nevydal video, takže musíte dát like a odběr, jinak ho nevydám. Takže dobrý, mluvím jako takový dement. A teď ještě zpátky, nebo já nevím, jaký čurák tohle vymyslel. Pardon, to nikdo nevidí. To nikdo nevidí, to se nic nevidělo, to je úplně v klidu. Počkej, protože je můj brácho. Kamu, nechoď s lidma, nechoď s těma lidma. Kamu, tady ten je fakt kokot. Kamu, že jsem mu to odpojil. A teď jdu sám. Ne, kamu! A já jsem... No, víš, do pič. Že ty mě sereš. Ale já tě nešel. Ty mě šileš. Ještě jednou slovo a já tě zbiju, kámo. Vypadni do svého pokoje, ani tvoje máma nemá sračku v hubě. Ale že ty máš mámu a já mi nechám. Mlča, pč. Nemůžu prostě. Nikdo ti to nepovolil. Get out! A klidně já se tě naučím. Takže, lidi. Silník. Dobrý, kámo. Oni jsou úplně mimo, kámo. Ve 7 hodin ráno prostě tady dají obídek a najednou z ničeho nic. Podívej, tam jsou sušenky, kámo. A zase tohle? Pizzamini, pičeriny. Můžeme zase ve 7 hodin ráno prostě běžíte. Nechtěl bych spadnout kvůli tomu, že to je výška jako pras. No. Já jsem dobrý stavitel, teda obíčkovač. Hop. Mega dobrý. Vidíte, jak jsem dobrý? Já nejdu na očičí, pardon. Jdu na klučičí, kakab. Prostě rutina je to, že serete na záchodě ve 12 hodin. Já nevím ani kolik je to hodin. Takže já to mám jako udělat 100krát, nebo vole, já to nechápu, já to vůbec si udělat jako. Co tady mám dělat? Počkej, mám to tady jako furt? Ne. Do piči! Jak? Kámo? Ale fakt tohle ještě nikdo nikdy neviděl takového negra. Ale než jako toto, ale je to pičovina. Ale to je jenom každý děcko. A já to tohle, kámo, poslední šance, jak mažu Roblox. Jo? Už nemám nervy. Poslední šance. Kámo, já už nemám. Zase Mr. Beast. A jsem nějaká holka, že jsem na očitý straně, no možná. Já nejsem. No, blbý Mr. Beast. Jestli budu ty starče, tak to je v pohodě. A jestli bude to na píčenk, tak to je k hovnu. Jo, poznám to. Mám to tenhle probourat. To je ještě horší než předtím. Dobrý.
ve 6 hodin ráno, když se zbudíte na velké budově, tak normálně se jdete projít na laně. Já už to tady normálně točím 10 minut, kámo. Říkám, že jsem nejlepší parkour, takže tohle zvládnu jak facka. Můžu mi říct, to mám tady dělat. Zase budu. Tak já nevím, co tady jsou zaseky. Tak, kdyby se tady rozlomil, kámo. Doufám, že nepotřebuju srát. Vylej se můj zadek. Takže. Hello. I'm Missy. No dobrý, tak budu nastavit večky, jestli se tady rozbije okno. Dokud to tady nezačne pípat. Nenapípá. Neděl se prdel, to jsem dělal jako malý. Je tohle viditelný? No vlastně. A tohle taky? Já tomu jako moc nevěřím. Dobrý. Poslední šance, jinak to fakt nedělám si srandu. No dobrý.